Můžu se potopit? Zjaž prdel, ne, v umyvadle, nebo co to je? Oj, secret. Dobře. Všecko na plném, tak. Aspoň, že tak. Hele, ochťávci, konečně vidím živé. Tak fakt mají také hrýličky. Kusacké. Dokonce i věnec takový ten. Tak se dostává na AU, nebo jak se to jmenuje. Oj ty! Kurva, kde ty se s tím nabral? Nic? Počkej. Nebyl tu náboj? Počkej, furt mám za to, že to je náboj do toho. Do brokády. Další. Ježiš. Pan posránek opeřený. Opeřený posránek tady pod sem. Tak. Ocos. Můžu se potopit, to je voda? Je to, o kurva. Je to voda. Ale kurva to rozhodně není. Survete. Myslím, že to máš rád? Kdybys mi tu nezařval, tak to vím, co máš rád. Aha. Mini banán, to zase slouží jako mini medkit. Hele. Jupi! Ale co tady jako? To jako je. Nic jako zajímavého tu nevidím, tam to vede na širé moře. Nejradši bych tady z tohohle rasového Babylonu odjel. Nebo z mimo, no, rasový Babylon, no, jsou tu lidi, emzaci. Počkej, tady ještě něco. Jiný banana. Tak tady asi nic, jak tak na to koukám. Tak se podívám ještě někde jinde. Třeba tohle byl jenom takový secret, trošku rozlehlý, ale... pochybuju. To je kudma se leze ven. Aha. Okej. Okay. Počkej, tu to ještě někde vede. Už nevěřím ničemu. Co jsem říkal. Takhle mám zase do mrazničky, tak budu mrazit, počkejte. Kde seš? Co to vůbec je za firma? Mr. Ice Maker. Dobře. To si zapamatuju. Kurde, bacha, to je... product placement na... na fiktivní firmu. Pozor na to. Oh, jak mi můžou kostky zmrazit. Vážně? Dobře. Co to je? Chceš zase sakit. Tohle dílu možná budu, dámy a paní, nenávidět ten plovací kruh. Kde seš? Něco užitečného, nehodíte mi? To však chcete, no. Já vám to vrátím. Víš, zase opeřený posránek tam je. To je ten Santen. Jo, to asi bude... to bude armor. Opalovací krém. Už to asi chápu. Čas crashnout tuto party. Tak. Ty vole, co to je?
To mi ani z prdele neříkej, to je devastátor, ty vole, také mušle dvě. Ty jedně to už dořítil. Kde se tu zebral? Co já s 19 životama? Lepší než nic. To si nevěděl, to už vážně srandu. Střídající mušličky. Tak. A je to takové zajímavější, konečně pro mě trošku výzva. A ne, že budu znát všecko, co se Kai dá na každém rohu. Jo, fakt, je to armor, dámy a paní. Není tu nic nikde? Počkej, co je to tu? Jsou to... To jsem potřeboval, já taky. Vypadá to, že tady asi... Cesta nevede, vole! Já nestačím plavací kruhy. Vážně nedám já, paní. Od tohoto partu ne. Dobře, fakt udělání ty stropové. Myslíš, že zase tu někde. Ne, tam je karta nahoře! Proč jsem zase tady? Jsem to otevřel tady, mě fakt zajímalo, ale... Co tu skáče? Ty vole! To si jdeme dělat, to už vážně srandu. Také nečekané ze zad. Tady seš. Další. Dobře. Ty vole. On se to zase zebral odkaď. Tak a teď bych nějak rád se dostal tam nahoru. Co dělá tady to tlačítko? Jsme někdo nepo... Budu tribomb, no, dobře. Nic? Není žádný secret vodopád? Zajímavé toto. Počkej, tuto... Tuto tu! Kurva zas je! Nějaká zajímavá hudba tady v tom zase. Ježíš! Tady byl nepřítel, to byla zpěvačka nějaká! Nějaký soprán, vole, nebo co to? Pan Potapěč. A nejsme na plovárně, kurde, neřezej mě. Vole. Teď už nemůžu zpívat. Duka přešla chuť, asi pravděpodobně. Authorized person only. Aha. Hele.
Speedy Dead. Oh, Illuminati, 78, 78, koukejte na to. Tak, počkej, kde byla červená karta? Kaj se to dávalo? Sakra, kaj se dávala červená karta? Někde byl slot, se mi zdá. Oj. Oj, oj. Jo, tady. Nejde viděl. Jaho, jo. Time to crash this party. Kostičky, mrazici, fontén. Fontana. Jaká zas fontana? Oj. Se v té fontáně tam tež musel dostat v celku, abych to zjistil, která fontana. Kerry Jean de la Fontaine, kurde. Jo, aha. A žlutá karta se dávala kam? No? Ne, tady. Nebo jo? Tady? Ne, tady ne, počkej. Špatně. Počkej. To zapomněl. Ještě jsem se tu podíval. Ještě se půjdeme podívat úplně na začátek. Pokud se tam teda dostanu v celku, tak to tu radši uložím. Koukneme se. Počkej. Ještě tuto zkouknu. Tady ještě seberu ty. Tady jsem zabral předtím něco. Tak tady ne, dámy a paní, tady ne. Divné, velice divné. Kaj se dávala žlutá karta? Ještě by mě jenom tak zajímalo, jak se dostat tady. Nebo tam nahoru spíš. Myslím, tak bych měl jít tam někde. Ještě tady můžu se zakouknout. Ale jak tak koukám, nikde to nevede. No dobrá, tak se podíváme zpátky tady, no. A někde ta žlutá karta musí být zasunutá. Počkej, exit. Sakra, kde je ten nějaký? Jo, tady! Aha. Nic už tu není. Kamrazíčka, je to dobré, mi se to líbí. Takže se mi to líbí. Oj, slyším drona. Toho výbušného, takého toho sebevražedného. Tak budu doufat, že... Jo, budu doufat, že je to ještě nějaký pozměněný. Ne. Ta loďka, vole, to je exit, no dobré. Tak se tam půjdu nějak zkusit dostat. Pipi. Jednička. Modrá karta. Kde jste vysráči?
trying to play with myself, nemá šťastí hrát sám se sebou. OK, no. Trojka. Nic, čtyřka. Taky nic? A nemůžu. Nemůžu. Ale kde zasunout modrou? Tu jsem ještě neviděl vůbec. Ty vole. Dobrý pan. Co tady? Jaký dobrý šéfko si to tady. A... Jo! Voodoo ring. Dobře. To vypadá pěkně. Čekám, musím se poškrabat jenom tak, dobré. Ajaj! Ty vole. Ne zase začátku! Ale já jsem si zase zvykl na Dooma teďka. Kdy mi to na 40 z té pozice, když chcípnu jako zpátky do saveu a ne hned od začátku levelu. No. No dobrá. Kam zasunou tu modrou, neserte mi už. Tady někde třeba? Širou náhodou? Ne. To teďka budu zbytek času travit tím, než já tu budu hledat ten, ne? Ten exit. Nebo ne exit, no exit, no. Plus slot do modré karty, tyjo, ten jsem tu ještě fakt neviděl. Já tady byla... Tady byla ta fontána. Je vidět, že moje neznalost tohohle datadisku... Je možná dobrá, protože jsem to našel, stačí to zmínit, stačí zaklídat, hned to najdu. To... A tak droni nejsou změněný. Aha, tady to takhle rovno vede. Kdyby podvodníkovi přišli na to, že je nějaký bastard, tak stačí, aby se tady odráčil zajít a hezky tady. Počkej. Počkej! Já se neutopím. Počkej, já mám tohle. Počkej, tak než odsaď odejdu, to už nechte mě aspoň pod tu vodu. To je dobrá trotlovina. Myslím, že jde zmenšit i žraloka. No dobře. No dobře, dámy a paní. Jdeme dál. Market malý. Tak. Dobrá. Tak, čas na limbo. No, není čas na limbo. Tak jo, dámy a paní, tak... Já si myslím, že pro... Ještě se jenom podívám, kde to jsme. Zajímavá nějaká zatoka, no. Pravděpodobně, no. Každopádně, dámy a paní, sice to bude trošičku o 10 minut kratší, ale myslím si, že pro tenhle ten part bych se tady s váma mohl rozloučit, protože jsme se docela hodně rozjeli, jo, a chtěl bych už se tady s váma rozloučit, protože už jsem mi docela trošičku vymluvený, protože předtím, než jsem začal točit tady Duke'a, tak jsem pokročil zase Batmanovi Arkham City, no a už mi trošičku prostě, trošku mi přeskakuje, myslím jako hlasivky, ne v hlavě. Jo, tak kol toho mám dost, no a už chci teda to pro dnešek zapíchnout, takže asi takhle. Takže pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě navštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu. Je to jenom vaše svobodná vůle, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, kde natáčíme hry, které byly společně našemu dětství. Jo, taky vás k tomu nenutím, ale kdo chcete, tak se podívejte, oboje naleznete v popisku tohoto videa ve formě odkazu, tak se tam podívejte. A... pardon. A kdo se mě zeptá, kde je popisek, nebo jak se popisek rozklikává, jo, tak dostane popisku, protože tady tohle si myslím, že zvládají úplný plb, takže... Ještě slušně řečeno. Takže pokud už nemáte nic ničeho na srdci, tak se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tutela frut.